Dámy a pánové, já tady zase zdravím. Máme tady zase výjimečnou situaci, jelikož dneska tady máme Halovec v Československu má talent 2. Máme tady tedy další reakci. Děkuji vám za 2000 lajků na minulém videu. Pokud dáte stejnou raketu lajku i tady, tak si dáme třeba ještě nějaký další reakce. No, každopádně můžete vidět, že jsem se tak jako krásně učesal, jo, tak jako krásně jsem se načechral kvůli tomu, kvůli tady té události. Takže nejsem tak rozsuchaný jako tam na té miniatuře. A dobrý, já si myslím, že to nemusíme protahovat. Pokud máte odběr se zvonečkem a like, tak to nebudeme protahovat a jdeme na to. Pokud ne, tak tam zanechte ten odběr a like, jo? Naprav tu chybu. Jdeme na to. Dámy a pánové, jdeme tedy na to, takže začínáme. Koukám, že už tady rovnou začínáme s někým, jo? Tak kuka. No tak to jsem zvědavý, co na mě spán Boh nadělí. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Ještě jednou. Ahoj. Pro ty, co si vás nepamatuju, jméno. Nejmene Hilovec. A co budete dělat? A to je překvapení. Já tě nebudu zdržovat. OK. No, no dobře, tak nám to ukážte. Počkat. Možná bych se alespoň jednou mohl učesat. Náhodou tohle je fakt cool, to se mi líbí, jak jako udělal z toho účesu jako nějaký úplně vtip, sice to není vůbec vtipný, ale prostě on to pojal tak jako vtip, to je hrozně super si myslím. Ale jo, zatím to je v pohodě, zatím to je hustý, tak jdeme dál, tyjo. Schválně, dámy a pánové, ohodnoťte dole v komentářích, jestli vám přijde tady to lepší než to předchozí a nebo horší, jo, tak ohodnoťte a my jdeme pokračovat. Ale prosím vás. Nemusíte. Že to bude stejně dobrý jako... Pre, ale prosím vás, nemusíte. To je cool. Minule. OK. Perfektní. Jdeme na to. Takže jdeme na to. 3, 2, 1. Teď. Já jsem gay. Jsem gay. Jsem teplej. To si děláš srandu, ne? Jsem gay. Jsem teplej. Jak se podívala, co prosím? Homofob. OK, dobrý, jdem dál pokračovat. Tak to je ono, ty kráso. Hey. Já jsem gay. Jsem gay. Jsem teplé. A tam pozadí, tak co pane, budeme dávat lalalala. Každopádně to mi připomíná, tady to je klip s 5MK, a vlastně z Twitche, kde streamuju. A teďkon jsem tam zase začal streamovat, takže pokud tam nesleduješ, tak dole v popisku, jo, máš odkaz. Tak tam hnedka by zanechat follow. A doporučuji se napojit i na Discord a sledovat na Instagram, aby vám fakt neutekl žádný stream, nebo nějaký Discord, nebo něco podobného. Teda Discord, chtěl jsem říct stream, který se sdílí jak na Discordu, tak na Instagramu, takže běž tam zanechat follow, bráško, jo. Mrk, mrk. A my jdeme dál. Tak děkujeme, že jste nás odhadnul jako cílovou skupinu zrovna na tohle. Já si myslím, že je to pěkný, že se mu to povedlo. Na to. Tak to jo, to je dobrý, to se mi fakt líbí. Ten týpek prostě umí hrozně, protože mě by zajímalo, jestli fakt má jako nakoukaný. To Československo má talent nebo ne, mě to fakt hodně zajímá. Protože jako to, co tam občas dáváte, je hrozně super. Jasné, perfektně. Máte ještě něco jiné? Are you sure? Pome na to, jasné. Ne, já vím, co tam bude, dámy a pánové. Teďkon si připravte uši, teď bude Halovec pořádný zpěvák. Si kočka, si kočka, si kočka. A pěkně urobejte. Jak to, jak tančí, ne, na to, tu hlavu. Si najkrajšia nočná, jdeš modlit na kolenách. Si kočka, si kočka, si kočka. Škoda, že je tam ten double zvuk, to je fakt velká škoda, ale zajímá mě to hodnocení, dámy a pánové. Schválně napište do komentářů, jaký myslíte, že bude hodnocení, jestli budou hodnit kladně nebo ne, a hlavně kdo a jak bude hodnotit, jo? Dobrý, jdem na to. V podstatě se teď zjistilo, že by v Československu stačil jenom jeden zpěvák. Hele, ale jak ovládá hlas, to je neuvěřitelný. No. Má hezkou barvu. Jo, no to je neuvěřitelný. Si kočka, si kočka, si kočka. Ale vůbec jak zpívá, on nezaspíval ani jednou falešně. Konale, dokon. To je taková ironie. Prej, no on nezaspívá nikdy ani jednou falešně.
dovolte mi to vrátit. Teď to přijde asi, si myslím. To je ono. Jaká to taková ironie prostě. Zkus stačil jenom jeden zpěvák. Hele, ale jak ovládá hlas, to je neuvěřitelné. No. Má hezkou barvu, ale. Ale vůbec jak zpívá, on nezaspěl ani jednou falešně. Dokonale, dokonale. Pojďme hlasovat, ano. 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 Já jsem čekal dlouho a můj kůň přišel. Ano. To se mi líbí, to je fakt super tohleto. To se mi líbí, to je fakt super tohleto. No každopádně mě štve, že mi nedali ten zlatý ten. Když jsem měl tak čistý hlas, to mě štve. A taky mě štve, že tam nebyl Jara Názor, toho Slavíka. Myslím si, že to je Jaroslavík, ne? Mám pocit, že jo. Takže to je celkem velká škoda. Ale nevadí, i tak je to cool, hodně se mi to líbilo. Teď se s námi krásně rozloučí. A přitom taková blbost. A přitom taková blbost. To je hrozně super. Nyní, dámy a pánové, vy jste mi ještě doporučovali, že se mám podívat na Menta v Superstar. Teda v Československu má tam, já nevím, proč to furt pletu. Takže se na to jdeme mrknout a jdeme na to taky zareagovat. Každopádně ještě předtím samozřejmě tady zanecháme like a napíšeme krásný koment. Super předělávka. Tak, zpráva napsaná, komentář napsaný a my můžeme jít dál. Dámy a pánové, připravte se na Menta v Československu má talent. Čer. Zdravím vás, jak se máte? Ano, skvěle, jak se jmenujete? Já jsem Ment. S jakým talentem dnes přicházíte? Jsem si vlastně řekl, proč bych nenatočil songy. Co budete dneska zpívat? Song 128. Ne. Já si myslím, že všichni samozřejmě známe song 128 od Menta. A tak chodíme, jak na to zareagují po roci, to mě hodně zajímá teda. Tak jo, tak ukažte se. Některý z vás tuší, o co jde? Ježišmarja! Jako já jsem říkal, že už mě v životě fakt nemůže nic překvapit. Co robí tě v civilnom zaměstnaní? YouTuber. Moudrý člověk. YouTuber, moudrý člověk, dámy a pánové. Normálně merch z toho udělejte. YouTuber, moudrý člověk. To máme společně. Jsem rád, že i tenhle ten rok jsem zjistil, že zázraky se opravdu dějí. Pojďte nám zaspívat, pojďte. Tak, prosím mistře, pódium je vaše. Nech zazní váš hlas. Jak se to natáčí. A ta Jandová tam jenom. Proč tam nebude hodnocení? Jo, taky dobrý. Počkat, tam byl 4x, dámy a pánové, viděli jste to? Vpravo. Vpravo nahoře. Nad těma porodcema. Oni tam normálně jsou 4x. Mě mé nevzali. To je také hravé, rychle. Páně, to se mi velmi páčí. Mně to byl jeden z nejlepších výkonů města. Ano. Ano, ano. To je skvělý. Pardon, vzali ho. Dokonce i na to zlatý tlačítko. A mě ne. Tak teď se hodně mračím. Je tam ještě něco? Jakže tohle je fakt strašně dobrý. Čau. No nic, dámy a pánové. Můžete tady vlevo nahoře vidět moji první reakci na Československo má talent. Pokud jste ji neviděli, máte ji vpravo nahoře. No a jako já končím tohle video celkem naštvaný, protože nemám zlatý tlačítko. Asi se tam budu muset vrátit. Jsi proto zlatý tlačítko. No nic, dámy a pánové, děkuji vám moc, že jste sledovali dnešní video. Budu rád, pokud se necháte like, odběr zvoneček, popřivěte video, sdílíte dole v popisku, máte můj Instagram a podobně. Twitch. Sledují, bráško. Mějte se krásně, během následujících pár dnů může třeba vyjít nějaké video s 5M, takže se připravte, mějte se hezky a zatím, čau.